Dvacátého 3. října roku 2010 ohlásila společnost Daimler záměr zaměnit dosavadní řešení pro vývoj svých automobilů za řešení NX dodávané společností Siemens. Započetí migrace, která se týká všech divizí, bylo naplánováno na léto roku 2011 s plánovaným ukončením v roce 2015 pro divizi osobních automobilů a dodávek a v roce 2016 pro divizi nákladních automobilů a autobusů. Koncem března tohoto roku oznámili divize osobních automobilů a dodávek úspěšné ukončení migrace na řešení NX. Vzhledem k tomu, že od této chvíle využívají divize osobních automobilů a dodávek společnosti Daimler pro vývoj nových vozů pouze řešení NX, bude se postupně tato změna promítat i do spolupráce s dodavatelským řetězcem společnosti Daimler. Přechod na systém NX v rámci dodavatelského řetězce je možný ve 3 základních krocích. Prvním krokem je získání licence, jejímž poskytovatelem je v České republice společnost Siemens Industry Software. Jako platné licence je možné použít standardní licence, nebo je možné použít cenově zvýhodněnou licenci pro dodavatele společnosti Daimler. Druhým krokem je Daimler prostředí, které je poskytováno přímo společností Daimler. Součástí tohoto prostředí je kontrolní nástroj Heidelberg CAX Quality Manager. Tento nástroj slouží pro kontrolu dat a zajišťuje kompatibilitu dat pocházejících z dodavatelského řetězce. Třetím krokem je kvalifikace, a to jak v efektivním využití řešení NX, tak i ve specifických metodách používaných ve společnosti Daimler, bez kterých nebude možné data do společnosti Daimler dodat. Náš tým školitelů certifikovaných společností Daimler je schopen vám toto školení dodat a zajistit tak vaši efektivitu a kompatibilitu dat s požadavky zákazníka. Správným a včasným školením se vyhnete budoucím problémům a zároveň vás školení může posunout na vyšší úroveň a umožní vám získat konkurenční výhodu.